Ahoj, lidé dobří. Troufám si publikovat upoutávku na zítřejší středeční živé vysílání ve 20 hodin. A zároveň vám ukazuju, jak pokračují naše zemní práce. To stojím ve vratech našeho domečku. Ještě couvnu. No. Tak takhle. Takhle to tady pokračuje. Tak lidé dobrý. Kdo bude mít zájem? Zítra ve středu ve 20 hodin, když se mě to podaří, já si ještě moc nevěřím, jestli to budu umět, tak se na vás zítra těším. Tak ahoj!